Jste mašťáci, vole, šlapejte. Kam jdeš? To je příklad. Jo, dostaky, jo. No, fakt, mašťačka, vole. Ne, to je chytné, vole. No, netlem se mašťáka, šlapej. Takový kůra. Hej, to děláš tam věra, vole. No, cože? Nic? Tu se tam nedošli, vole. To táhnou dvě, taky pravda. No, právě ta ti jedna. Já bych táhnul věru, vej, ty by si táhnul to neslo, nevím, kdy se došli, vole. No. Asi zítra. To je žlubená, věra. Ne, víš to, že máš šťastí, že jo? No, to je čurák. Já Vy to úplně vymaštěný, hlavně tam ten máš šťastí. Drž hlavu. Ten používám olej. To jo, vole. To je zlem. Tak to je, ty jsi feťák, já jsem královna, vole. Tak to viděl, ne? Jak jsem mu to říkal, vole. Že to byl v píči. Že jsi mašťák. A jak ono to je, jo. No nevím, jestli jsi to říkal ještě v kiláku. Jsem za zastávku. Asi se jdem tam utížil. Ne, kde máš tobě? Na lavičku. Šít? Proč křičáš? Tak šit, no. Ne, tady si dali, se nejsou. Jestli šít, tak nevím. Nechaj dál, Šít. Jaký trenky, ty vole, to se kašou krát další dvoje nový. Do píči. 2 trika, sluchátka, tejču, čepku s bambulkou. Jo, to platí. Krkanou, vole. No. To je záčal, vole. To je mašťák, on se zase tlemí. Mašťák, ty jde doma, si žere půlku bagety, vole, no celou bagetu. A nebo si vezme párek. Já jsem si dal celou, ty jsi žral půlku bagety. A Já kousek jsem párku, si dal vole. celou. Ty jsi mašťák a si žral si celou, a celou kuřecí šunku. No jo. Tak proto asi se tu popali to maso. A pak si ještě něco sežral. No ty si toho sežral, pak si chlastal se k zemlíkou, vole, víš co to? Že, to bylo svědý. Ty si to lila do kafe, vole. No jsi mašťák. No ale třetí já si hostu, já musím vychovat. No ty chceš pít? A já mám jo. Zápomej. Dáme. Co chceš dávat? Au. Tady ne. To jdu na vchod. Co? Co? Ty. Tady jak mám takhle? Jdeme. Ty jsi mačkal ruku, ty máš čáku. Ty jsi mašťák, vole. Já to tvojí taky nedrtil. Já žádnou nemám, vole. No předtím co chtěl. Jedou. Já nevím, co to bylo. Mája, vole. Tu si ani neznám. Ketáš, To byla počkovky, ty čuráku. To byla Eliška, ty koště, vole. Ne. Ty jsi To mašťák. bylo po Elišce, vole. To byla Mája. Au. To byla Mája, pak to byla Eliška. To byla Péťa. Nešťáku. Ty jsi mašťák. Ty jsi mašťák úplně. Ty jak pes, vole. Jak šrubdok. No, to jsem hoperce, ty jsi mašťák. Ten máš Já oba na dva. to můžu vystrát. A mě ty máš čášku. Ty jsi mašťák. Jo. Au, hej, ty. Máčku. Nejste domov, tělo. Tam jsou strašky. Já bych si to vzal. Ne, dám. Krteček na tomu. A já bych si tam dal cígovky. Hej. Krko! To je doma. Nemusí ti vole nebo spát. Krtek. Ne, zajíc. Poznám krtka nebo zajce. No nevím, jenom jedno mám asi mohlo zatím jenom jednoho. Au. Nastačíš, vole. Co piču na vašim piču? Mašťáka. Ty máš čáku. Víš, co je kuči. Ne. Kokoti, vole. No vole, říkáš vole, do píči.
mašťák. Jdem tudy. Máš zaspíváš nám něco. Ty jsi kunda chlupatá. Máta bozra hryzatýho. Kam jdeš, mašťák? Tudy mašťáku. Tady tam ne. Zpíval. Kratka. To je ještě. To je mašťáku, vole. Ty jsi ještě přes brambory. To je upíči klidu. Tak Jo, to řeš, tak, máš tak. čas. To polezu, vole, všechno. Ty jsi mašťák. Ty masíš kokoty. Za chlupatou polívku. Na tím kojíčky. Oholený. Ale na zdravíčko. Ty jsi se segrál s bratrem. Teda se segrál, víš, to je vstupu. No, zase ráno. Zase práce. Ještě ulici. Tebe. Ty Tebe si od doltíka. Tady se kali minule z dovíčí vysokou sazu, baba ne, jo. No, nevím, ale ten barák je dost daleko. Já jsem ti to říkal, ty vole, že jdem tady do štíky. Jde úplně do kopce, co? Tady ty máš tu cestku na stole, a jdem za koně. Na koně. Děláme se rady, jo. Tebe pásnu přes prdel. Těch pokopé, ty vole, nebludí, ty holka. Na tebe si troufne, ale se nezastranej. No, víte, ještě brambory. To je hluboký, že? Tady jde, Sloukou. Nehlásí to. Kurva. Tady je mobilní, ty kreténe. Ještě. To mě nedává. Tady jde, pokud tě nevente. Jsi špageťák. Ty jsi mašťák. Jsi Ale mašťák. tady chodili prasata. Jsi v kašce. Ale hodně. Teďka jsme Lete se pasa. se v lese Mašťáků nebyl. Ty vole. To jsme se jednou ozhrali. Jabka. Tak hej doleva. Hej, sedneme. No nesedem. No jdem. Koukej své stegra svítí. Lampionek. Mašťáků, tady jsou dělí. No jak jsem to říkal. Ty jsi šel doleva. Ty jsi šel. Až u ty lampy. Tady, tady. Ty tam pak myslím, že tam máš Čáš, no, bude napasat kouříte. To bylo ani náhodou. Záka nemá. To ne, radši ne. Aby kouřil jenom tady. Jo, ty píčo. Pekal, že jo, dneska? Ne, to ne. Mašťáků, tak krásný tady byl taky, vole. Nebyl. No jo, vy jste pak hledali ty kočky, jestli jsou všechny. To jsem tady nebyl. Nebyl. Ty mašťák. Ty jsi mašťák. Ty Jdi špageto. do prdele. Ty bambůko, vole. Vole. Ty špičky. Ty Afrika, noro, vole. Ty poseká trávo. Ty máš pod sebou, tak na ní šlapej, vole. Čum, vidíš to těch krtů? To byl ty. Hopno. To hoří. Vidíš, ty máš točko, už to tady. Aby jsem si dvakrát tak byl. Někdo svítí. Někdo nám si to nechce. Kdy? Jo. Kolik? Taky mašťačka. Píša, tlusta. Mašťačka. Nedělej. Mašačka. Hasla. Nedělej. Já jo? Zase nějakého Bude ráda, kámo. cože povolí. Ty jsi úplně vybaštěnej. Miláčku, půjďte. Mašťačka.